Ahoj, vítám vás na dalším díle kurzu Domain Driven Designu. A dneska si budeme vykládat o jazyku, jaké má problémy a jaké má řešení. Směle do toho. Začneme komunikací. Co je to vůbec komunikace? Jo? Jak probíhá? Našel jsem si definici, je to proces předávání informací, může to být nějak neverbálně, že jo, a taky verbálně, což je mluvou a textem. V dalších příkladech budu mít obrázky, kde se dva lidi spolu baví, ale můžete si tam klidně představit, že to jeden napsal někam a ten druhý to čte. Takže je to úplně to samé. A komunikace je veselá, komplikovaná a jak to probíhá? Probíhá to tak, že jeden člověk něco říká, druhý prostě pochopí a tak spolu mluví. Tak to si obvykle lidi představují komunikaci. Prostě to, co si myslím, to řeknu a ten druhý prostě na to reaguje. Žádný problém, že? Uděláme si zkouškou komunikace. A bude to tichá pošta, já nevím, jestli to oběhneme celé, ale jo, zkusíme to. Takže já řeknu normálně větu a prostě snažte se to fakt jako říct, tak jak jste to slyšeli. Když do toho budete zanášet nějaké srandy, tak jo, nějak to dopadne, jo? Jako dopadne to, jo? Jasně. Já si to musím přečíst, co vám vlastně chci říct. Věta, věta. Tak jo. Okay. Jo, a je to vlastně taková krátká věta. No, tam je to všude jde, ale já tady se tady budu snažit dělat trošku hluk. Vy se taky můžete zkusit ne s nima zapojit do debaty. A... Cože? Myslím, že to nedojde do nic. To bylo rychle, jo? To já zkusím ještě z druhé strany. Čau. Tak já to Já jsem nezuměl. Ještě jednou. Dobře, asi tady to ukončí. Já už si to nepamatuju. Ale na druhé straně to probíhá líp. A já nevím, jestli to bude stačit ten jeden ten příklad, ale uvidíme. Jo? Tak jo. To je Bojko, tohle. Jenom první slovo. Ne, tak mu to řekni, prosím. Posílám. No. Tak klidně to řekni na hlas. Tak počkej, stop. Už to řekni na hlas, prosím. Na začátku byla Dubaj. Dobře. Tak dobře, to je nic moc. A tady z druhé strany došlo co? Mám nějaký kulturní zázemí, něco. Dobře, a zkusíme teda ještě u jednoho, o dva předtím. Ty už jsi viděl jenom Dubaj, jo? Já už jsem slyšel jenom Dubaj. Dobře, a tady? Dubaj není žádná velká metropole a určitě si na ní nehraje. Super. Zůstaneme u tohoto, to je docela dobrý výsledek. To, že se to někde zaseklo, to se prostě zaseklo. Takže Dubaj určitě není nějaká velká metropole a ani si na žádnou nehraje. Jo. Jo, vypadne jedno slovíčko a je to úplně ten význam je úplně jiný. Teda, když jedno slovíčko zůstane, tak je to jiná věc, jo. Takže, kde se stala chyba? Jo, samozřejmě my programátoři máme krátkou paměť, takže tam je jedna chyba. Ale druhý problém je v tom, že komunikace funguje trošku jinak. Protože vy si něco myslíte, takže já jsem si něco myslel, to jsem přeložil do řeči, řeč doputovala a druhý člověk si to musel přeložit do toho, že si pod tím něco představil.
Ale že to rozdíl oproti tomu, co jsme viděli na předchozím slajdu, že to, co si myslím, to říkám, to tak vůbec není. Já si totiž něco myslím, ale neříkám 100% to, co si myslím. A stejně tak, když vám někdo něco řekne, tak vy si nepředstavíte 100% to samé. Takže tak to probíhá běžná komunikace. Moje přítelkyně ještě k tomu dodávala, když jsem jí tedy o tom povídal, že když lidi spolu mluví, tak nevedou jeden rozhovor, ale 4 rozhovory. A to, že já si představuju to, co si s vámi povídám, to je jedna věc, ale něco jiného říkám trošku. A ten druhý člověk, který na druhé straně si představuje to, co si se mnou říká a něco jiného říká. Takže vedeš 4 rozhovory. Ale to tady úplně nepatří, my se budeme zaměřovat na ten překlad. Myšlenky se musí přeložit do mluvy, textu, jazyka a to zpátky do myšlenek. A opět je jedno, jestli to tady bude teda řečeno nebo napsáno. Takže už máme 2 překlady a teď si představte, že pojedete na někde a potkáte se s cizincem. Já jsem Čech, on je Ital, já nemám italsky, on neumí česky, ale oba jakž takž mluvíme anglicky. Tak se domluvíme na tom, že budeme mluvit anglicky, zkusíme to, ono to bude fungovat. Takže já si něco myslím, to si vyjádřím v češtině, to přeložím do angličtiny, angličtina je k němu, on slyší angličtinu, přeloží si ji do italštiny a teprve po tím si něco představí. 4 překlady. A zkuste se dorozumět. Když tady vlastně po už 4 hrodech jsme po pár překladech nebyli schopni dát dohromady to, co jsme chtěli. Tak to opravdu funguje, pokud neumíte přemýšlet v jiném jazyce, což jako někdo umí, to je fajn, ale obvykle to funguje tak, že já se představuji česky, překládám do angličtiny a putuje to dál. Jestli můžu suchu, ale po nějaké době ten mozek stejně přepne do toho jazyka, ve kterém vlastně mluvíme a pak není potřeba překládat, nebo neděje se to? Když to děláš dlouhodobě, tak jo. Jasně, když budeš v cizině, budeš tam dlouho, tak se ti to stane. Ale já spíš se bavím česky a tak to musím překládat, jo? No. Myslím, že stejně, i když třeba anglicky mluvíš dlouho, tak to trvá výrazně delší dobu se dostat na tu stejnou komunikační úroveň, jak máš v tom vydělém jazyce. To je jedna věc, je komunikační úroveň, ale něco jiného, že opravdu přemýšlíš v tom jazyce. Jo, což se ti po pár měsících, po roce prostě může stát, že začneš najednou přemýšlet v tom jiném jazyce. Jo, ale teď to, co jsem chtěl naznačit, 2 různé jazyky, 1 společný, furt jenom překládáme. A vlastně úplně to samé se děje, když komunikujeme s projekťákem. Protože my, jako programátoři, máme svůj, jasně bavíme se česky, ale máme tam dialekt. Je tam prostě git, server, deploy, konfigurák, něco takového. A projekťák nebo obchodník, ten má zase svůj dialekt. Tam je deadline a nevím co, protože nemluvím jejich řečí a akorát znám ten deadline. Jo, deadline, klient, hrůza, problém, jo. A prosím? Sup. Přesně. ASAP, no. A nevím, jestli to služba jako servis, nebo jestli to znamená něco jiného. Jo. A co se vám vlastně děje? Vy si něco představujete v tom svém jazyce. V té češtině si to představujete. No jo, jenomže já když to tomu projekťákovi řeknu, tak bych to řekl kolegovi, tak on z toho vůbec nic nebude mít. Takže já mu to musím znova přeložit. K němu se to dostane. A on si to musí přeložit zas do svojeho nějaké svojí řeči a teprve potom si to představí. Takže opět máme 4 překlady, i když se bavíme v češtině. No, tomu se jako moc nevyhneme. Jo, ten slide to potvrzuje. No a pak tady mám, jak vypadá typická aplikace moderní v dnešní době. Máme uživatele, máme UIčko, které kreslil UXa, který něčemu rozumí. Je tam javascriptová vrstva, která zpracovává, přes APIčko se to dostává do PHPčka, které zase dělá nějaký PHPčkař. A SQL, když je to nějaká větší aplikace, se stará databázový specialista. Takže máme tady jednu roli uživatele, jednu roli UXák, jednu roli frontendák, javascriptář, jednu roli PHPčkař a jednu roli databázový specialista. Takže 5 různých rolí. A jak nám to jde od toho uživatele? Uživatel něco chce,
používá k tomu UIčko. Musí překládat to, co on chce do UIčka. UIčko, z UIčka to ten JavaScriptář musí nějak vytáhnout, takže tam je druhý překlad. JavaScriptář to pošle přes APIčko, na které se eventuálně domluvilo třeba s PHPčkařem, a pokud jeden si v tom úplně není jistý, tak to prostě navrhl jeden z nich. Fajn, máme další překlad. PHPčkař si zase z toho APIčka udělá, to už jsme v našem světě, vrstvy, objekty, zodpovědnosti, zase to přiloží. No a nakonec to pošleme něčím do databáze, takže znova překládáme. Takže pět nějakých překladů, asi jsem to dobře spočítal. No a stejně tak, když tomu uživateli to chceme dát zpátky, tak musí je přeložit SQLkové dotazy a výstupy na ty naše objekty, zodpovědnosti, vrstvy, přesunout to přes APIčko, ze kterého si to zpracuje JavaScript, který to zase přeloží na svoje svoje objekty a zodpovědnosti, vyjádří to UXem a konečně je to u uživatele. Takže máme obrovské množství překladů, které se v té aplikaci neustále stávají. A jak jsme si tady už naznačili, překlady jsou problém. V momentě, kdy cokoliv překládáte, tak se tomu jako to možná zní jako usměvně, ale fakt je to problém. Ta informace se ztrácí v překladech. Jsou přeslechy, jsou nedorozumění, jsou vynechání nějakých slov, které už jsme tady viděli. A v každém tom překladu se něco takového stane. Blbe, co? A teď, chvilka napětí, DDDčko k tomu má nějaké řešení. A tomu řešení říká všude přítomný jazyk. A to je úplně nejdůležitější slovo z dnešní přednášky a workshopu a vlastně celého dne. Všude přítomný jazyk. Pokud se vám podaří v rámci projektu najít termíny, které v dané doméně mají význam, a tyto termíny budete používat opravdu napříč celým projektem. Na všech vrstvách, v komunikaci s uživatelem, na UIčku, v dokumentaci, pokud někdo dokumentuje, v git messagech, pokud je píšete, prostě všude. Pokud budete psát všude tyto termíny, které, já to teda dopovím, jo, které vychází z domény, tak... Jo, teď jsem ztratil nit. Dobré. Pokud budete všude používat tyto termíny, tak vám to usnadní práci. A prosím? Předpokládám, že to mám psát i v kódu, jako by třeba název 3D má odpovídat jméno. Všude, všude. To znamená, že mám psát jako objekt, který se jmenuje auto, pokud se pláme o auto, nebo nad car, jako. Hej, odpovím ti za další slide. Jo, jde o to, že prostě pokud se vám podaří opravdu najít tyto termíny a používat je v celém projektu, tak tyto termíny, tento jazyk, může tvořit prostě páteř vašeho projektu, opravdu to, na čem se dá stavit. Protože to budou jediné termíny, které lidi mezi sebou nebudou překládat, pokud samozřejmě budou náležitě vysvětlené. Jo, takže když se budeme bavit o objednávce, bude to objednávka. A teď si pod ní je důležité, aby si každý pod tím představil to samé. Od doménového experta, podle toho, v jakém děláme systému, objednávka je tady ten papír, který vypadá takto. Je důležité, aby každý člověk v tom týmu to viděl, aspoň na obrázku, co to vlastně je ta objednávka, aby se to od tím představil. A potom už vlastně se nepřekládá. A najednou je to i pro ty lidi, pro ty jednotlivé programátory, konkrétní ty termíny. Ale je důležité, jo, takže tím se nám podaří eliminovat překlady. Opravdu ty důležité termíny nemusíme překládat. A to je to nejdůležitější na všude přítomném jazyce. A co je důležitá věc, že ten jazyk musí vycházet z domény, ty termíny. Nesmí to být termíny, které si vymyslíte. Protože když to budou termíny, které si vymyslíte, tak nebudou dávat úplně smysl, nebudou úplně domyšlené a zanete si tam další úroveň problému. A to třeba v případě, který jsme si říkali minule, pokud doménový expert e-shop, děláme třeba e-shop pro Alzu, používají, a jen kolik je tam cen, 1, 2, 3, 4 ceny, používají třeba cenu, VIP cenu, tak dejme tomu jenom dvě, cenu a cenu pro VIP zákazníka. A teď vy přijdete s tím, že uděláte ceník a skupiny ceníků, a teď to budete mít v tom kódu a bude to takové univerzální a bude vám to dávat smysl, tak jste do toho zanesli problém jednak,
a jednak jste do toho zaneste novou terminologii. Takže kdykoliv vy se budete bavit s projekťákem, s uživatelem, tak si budete, říkat jasně, že to jsou ceny, to je cena, VIP cena, ale vy si pod tím budete představovat úplně něco jiného než on. Vy si pod tím budete představovat ty ceny v ceníku, v cenové skupině někde tam. A ne to, co si představuje on. Takže zase překládáme a to chceme eliminovat. Minule na přednášce jsi říkal třeba produkt a máš nějakou externí firmu, kde to tomu zase říkají třeba artikl. A pak budeš mít třeba další třetí firmu a ti tomu budou říkat třeba item. To je to. Jak potom to sloučíš, jak je donutíš, nebo... No jasně, kdo stanovuje to zodpovědnost toho jazyka, kdo jako určuje ty hranice, kdo to má definovat. Jo, je to ve vaší firmě, je to ve vašem projektu. Vlastně, obecně, když máš nějakou větší firmu, třeba střední firmu a máš tam projekťáka, máš tam několik jakoby programátorů na každé úrovni, JavaScript a databázy, tak kdo vlastně určuje ten společný jazyk? První odpovím na tu první otázku, potom na tu druhou. Tady toto, když máš ty firmu a více třeba dodavatelů, kteří každý používají jiný jazyk, tak je to blbé, ale je to prostě u tebe ve firmě se používá tento jazyk a tady je potřeba překladu. Opravdu mezi firmama se to musí překládat, protože pro ně to má třeba jiné náležitosti, tady ty věci. Takže je dobré to třeba nepřebírat násilně. Takže bys, no vlastně my tady s tím spolupracujeme hodně, on to má docela dobré, tak tomu začínám říkat místo produktu artikl. To jako ne, to nedělá dobrotu, to je problém. Protože ty si pod tím zase budeš představovat něco jiného. Takže pokud máš více firm, které spolu třeba komunikují apičkama, tak tam je potřeba dělat překlady. A je to nutné. A je to dobré. A tady ta druhá otázka, kdo určuje ten jazyk? Když máš vlastně, máš projekťáka, máš spoustu programátorů, kdo říká, co ty termíny budou? Nikdo z nich. Ha. Punk. Jo, přesně, žádný punk, doménový expert, člověk, který tomu rozumí. Pokud nikoho takového nemáte v té firmě, tak si zaděláváte na problémy. Protože vy si vymýšlíte eventuálně věci, jo? Takže pokud se budeme bavit třeba o těch mojich oblíbených statistikách hokejových, které jsem tady měl posledně, tak nikdo z firmy tomu nerozumí tolik, jako tady místní fanoušek Tomda, který si ty statistiky píše doma. A který vám řekne speciality, jak se to jmenuje v zahraničí třeba, protože ho to taky zajímá. Takže ne ti lidi uvnitř firmy, ale někdo zvenku firmy ideálně. A takový člověk může být taky třeba drahý. To. Jo. Super. A dobré poznámky, to se mi líbí. A já jsem úplně zapomněl, kde jsem byl. Prostě když se vám podaří mít ty termíny všude v celém projektu stejné, tak máte, ne že máte vyhráno, máte spoustu dalších problémů pořád, ale nemáte překlady. Takže máte aspoň tady vyhráno. A navazujeme na otázku číslo 1. Co s českým prostředí, doména v češtině? Nevím, jestli někdo z vás pracuje v anglicky mluvící firmě, já ne, takže se tady to se mě dotýká. Máme doménu v češtině, ale všechny ostatní technologie jsou anglicky. To řeší ostatní Java. Jo. To taky není čeština. To je zase nějaký dialekt polštiny, že jo? Jo, přesně tento problém máme. Co s tím? Říkali jsme si, všude stejný jazyk, tak to prostě budeme psát česky. Výsledný kód může brát, tak to klás košík a jedem. Je to k zasmání, já jsem se tomu smál, když jsem to dělal a pak jsem nemohl najít, co z toho vlastně mám dělat, co ne. Tady toto mi označil PHP Storm, že je to něco divného. Jo? Ta inspekce nevypnout. A vlastně, jaký má problém tento kód? Jednak čeština je poměrně flektivní, jestli to říkám správně, jazyk ohýbá se, slovenština taky, takže košíky, to je docela dobré, ale sluně, nejednou tam ještě bylo nějaké uskrouškem, jo, co to znamená, a prostě čeština je taková tvárná, což má problém při skloňování a při vyhledávání. Když ty věci budete mít takto napsané a budete je i správně skloňovat, tak v nich třeba nebudete moc vyhledávat. Protože vlastně všechno je pouhýbané. Ani pořádně ten kořen slova vlastně vypadá nějak jinak. No a druhý problém je, když to čtu a něco si představu. Public function přijde string ID produktu cena, dobré, jednotková cena int, co? Jo, kde to jsem? A nebo myslím, že tady to byl nejhorší řádek.
this, fine, je hlava přepládu angličtiny, položky, přidej, fine, hlava přepládu češtiny, new, angličtina. Položka, co to, jo, jasně, ID produktu, hruza, jo. Furt ten, ta hlava skáče tam a zpátky, no, mě, možná jsem jediný, jo, doufám, že ne. Ne, já se prostě na to nejsem schopný soustředit a je to pro mě velký problém. Tady toto vůbec číst a používat. Co s tím? Překlad. Budeme to překládat, ty naše doménové termíny. Jak jsme si řekli, překlady jsou špatné, tak do kódu já osobně doporučuji překládat. Překládat je všude stejně. Ideálně si k tomu udělat slovník, na jednu projektu se mi to povedlo. Měli jsme slovník, který obsahoval 20 termínů i s drobným vysvětlením. Zase ten hokej. Hokej, zápas, hráč, gól. Tam toho moc není. On se to zdá, že toho musí být mrťos, ale tam toho moc není. A slovník, vlastně angličtina, čeština. A my jsme to měli i drobně vysvětlené, ale zase důležité. Je důležité, aby to psal doménový expert, aby vám to aspoň vysvětloval doménový expert. Pokud najdete doménového experta, který umí i anglicky a rozumí tomu, jak to má být, tak uhu, výhra. Pokud najdete doménového experta, který ani neví, jak ty termíny jsou v angličtině, horší, ale dá se trošku zapátrat. Takže toto je třeba věc, kterou doporučuji já, protože ten kód budete číst, budete s tím dát pracovat. A ty doménové termíny, i když v angličtině, potom můžete používat opravdu všude. Ve svém PHPčku, v SQLku, v APIčku, v JavaScriptu a možná ještě někde. Takže toto je moje doporučení. A na co mě ještě navedli jedni kolegové na minulé přednášce, tak speciální termíny nepřekládat. Brát to jako, že to je název, tady ta věc. A prostě když mi s někama, jako externímu systému, jde heureka kategorie, tak to nebudu překládat jako heureka kategorie, ale protože mi to snad přišlo, já to budu brát, tak to mi to snad přišlo, tak to prostě beru. Odstraním diakritiku a hotovo. Co to je speciální termín? No. Třeba, který nejsem schopný přeložit. Nebo když máš článek ze seznamu, jako z toho seznamu, myslím, že to je tady plně, seznam CZ, přesně, tak když to přeložím na list, artikl. Blbé, co? Tak seznam je název té firmy, že? To asi nemá smysl překládat do heureka, ale jako článek kategorie, to si to ještě dokážu představit, že to jako, pokud opravdu je to... Jo. Já jsem zrovna nemohl najít nějaký vhodný termín, ale... Myšlenka jasná. Dokážu to představit, a totiž jsem nepracoval v takové doméně, kdyby to bylo potřeba, ale... Prostě aby se to nebylo to skýbole, no, v nějakém zdravotnictví, případně, když máte nějaké medikamenty, že ty s tím pracuješ, ne? No, tak tam možná, a vy to máte bez tak zanglištěnou. No, my jsme zatím nedělali jako, která pracovala činnosti a medikament, no, takže jsem to taky zatím nenarazil. Jo. No, tak narazili jsme na to u ELT. Tam jo, tam to dopadlo, takže jsme nechali česky. To, ano, a teda bez diakritiky. Akorát potom jsme přemýšleli, kam až to přeložit, že potom máme ty prezentry a budou to teda přednášející nebo uvaděči, nebo potom máš prostě model factory, tak to není model factory, ale je to dodavatel modelu. A tak, je to potom takový divoký. Nic moc, že? Nikdo jiný napadá vás něco, co s tím dělat? Jo, je tady někdo, kdo píše kod česky? Já bych takový člověka chtěl vidět, aspoň na obrázku. Jo? Výsledek? Neděláš to. Hele, výsledek už to nedělám a ta aplikace běží už přes rok v produkci, je jako dobrá. Jo, tak... Ten komparace se neptal, jak to je. No, vlastně. No, a APIčko jsme pak udělali anglicky, aby na tom ty ostatní aplikace nebyly tak bytý. Takže... Jsme tam udělali ten překlad teda jako na venek, ale uvnitř je to časný. No ale i do toho APIčka, že jo, jak překládat třeba tvůj podpisový kód poplatníka. No právě, no. Jako no prostě to není v tom zákoně prostě anglicky, tak jsme to nechali česky, protože bychom fakt vymýšleli nový termíny. No. Jo, a to je vlastně ono, podpisový kód poplatníka. Takové jako insight, jo. Tam půjdeme napojení, myslím, s Levomatu, jako do EETčka, do ministerstva. A oni to mají anglicky. A jak to mají anglicky? A vymýšleli si tam svoje termíny.
Tak se tak jako stalo, že normálně jsme měli ty parametry pak špatně a normálně jsme posílali asi půl roku špatně údaje na finanční úřad kvůli tomu. Protože to měli anglické, měli to špatně přeložené. Takže v tomhle tom případě asi ta čeština byla lepší. No. Přišlo se na to nebo v pohodě? Volali z finančního úřadu. A mluvili se nebo no? Že? My jsme se omluvili a vystavili jsme všichni studenty znova. Ježišmarja, dobré no. Ale jsem rád, že teda ostatní programujete v angličtině. Jsem rád, že teda používáte moje doporučení. Ještě ten slovník a bude to komplet, jo. Dobré, to byla vlastně ta část, ve které jsem chtěl ukázat, jaký je problém jazyka, komunikace a co se s tím dá dělat. Můžu ještě k tomu předchozímu slajdu, kde třeba doporučuješ takový slovník udržovat. No, kde ho mít tak, aby byl dostupný třeba pro všechny lidi, kterých se může týkat. Dokumentace. To píše to všichni, že jo? Tak tam. Já třeba musím psát teď v současné firmě, takže to je v pohodě. Tam by to bylo kde dát. A je tam kolegu, který se soustředí na dokumentaci, takže by mi i řekl, kam to mám dát. Můžeš nám toho slovníku ukázat. Počkej, to je, já jsem ho psal na jiném projektu kdysi. Takže to už ti ho neukážu. Ale komitnout někam do repa, do složky, nebo do wiki. Že jo, já ani nevím, jestli se na ten projekt už dostanu, mám dvakrát nový notě a to jsou takové věci, které si člověk někde zálohuje, pak jsem se to stejně vykaštal, nevím, jestli to vůbec mám. Ne, to byla otázka, jestli tohle je teda to ideální místo. Kam teda jsi říkal? No komitnout do repozitáře, do projektu, někam do posložky. Proč ne? Proč ne? To možná jsme vidět potom do toho popravožila. No. To asi třeba jsme si teď na začátku projektu udělali právě takový přehled toho vlastně, co ta doména jako je. No. Toho modelu. A takový soupis, prostě byl několika stránkový dokument, kde vlastně bylo popsané všechno, co tam jako má být, ty právě ty termíny a ty slovesa a tady ty všechny akce. A tak to myslím, že je třeba docela dobrý místo, že to je takový jako dokument, který si odevřeš, přečteš si to za 20 minut a prostě máš takový nějaký povrchní přehled, co se tam jako děje v tom projektu. Jo, ale problém, když to neudržuješ, tak je to podobné, kdybys to neměl. Možná horší, možná stejno, nevím. Já si právě myslím, že pokud se týká kódu, tak by měla být co nejbliž k tomu kódu. Ano, že on se týká celé firmy, nebo celého projektu, nebudu říkat firmy, celého projektu. Já jsem měla myslet tenhle slovník, který ti překládá ty české termíny, které teda používáš jako jazyk, jako i všude přítomný jazyk, tak jenom ten překlad do angličtiny například. Jo, ono je to o tom, že to třeba může pracovat víc lidí a třeba na to může mít i JavaScriptovou apku, která má vlastní repozitář a zase používá tu angličtinu. A kam s tím, jo? Někam, aspoň někam. Jste do místa, kde mají čistou všichni z toho projektu. Tak je to. Hezký čitelné editovatelné dělá ostatním, že to je výky než to. Na dveře na záchod. To chodí každý, že jo? Jo. A jo, to bylo vlastně, co jsem k tomu chtěl. A protože mi to téma přišlo krátké, tak mám bonus. Kapetí. Případ užití. Setkali jste se někdy s případem užití? Víte, co to je? Slyšeli jste o tom? Use case. Use case, výborně. A co to znamená takový use case? Takže je nějaký případ, tak musíš mít připravený nějaký scénář. Nějaký scénář, nějaké ty lidi a pak nějaký výsledek z toho, podle toho se přizpůsobit. Používá to někdo? Případy užití? Jo. Tady cashby. Cashby, já se to špatně jsem slyšel. Cashby. Jo, jasně. Já jsem si to vypsal, co teda případ užití je. Anglický use case, postupnost akcí, jasné, to máš ten scénář. Mezi aktorem a systémem, což znamená, že use case definují hranice systému, co ještě v systému je a co už není. Strašně praktická záležitost. Za účelem dosažení cíle. Jestli píšete akceptační kritéria nebo user storky, tak to je takové to, proč to vlastně děláme. Jasně, vy si říknete, potřebuju přihlašování do systému. No, tak si k tomu začnete dělat use case. A proč to vlastně potřebujeme? Mají, všichni to mají, ne? No, blbý důvod. Vlastně mám si s tím zabezpečený. Dobrý důvod. Jo, případy užití. A nevím, jestli se mi v některé firmě kreslil. Myslím, že ještě ne. Ale to neznamená, že nemůžu nakreslit na slide.
jak vypadá takový případ užití. Jde vlastně vloženě o to, že máme případ užití, který se jmenuje založit účet. Uživatel si může založit účet v systému. Máme jasně definované rozhraní. Tady končí uživatel, tady začíná systém. A ještě k tomu říkáme, že na tom use case bude spolupracovat nějaký externí systém. Autentizační systém, eventuálně, zrovna v tomto případě. A zas, to už není zodpovědností systému, tam už se prostě bude nějak kooperovat tady s tímto. A vlastně takovým jednoduchým diagramem si určíte kdo, hranice systému, proč v tom není, ale je to. A tady tyto use casey mě aspoň hrozně pomáhají, když za mnou někdo přijde a řekne mi, tady chci checkbox. A směju se jenom kterým se to už stalo, že jo? Tady chci checkbox. A tak jak se zeptám, a jaký je use case? Jsem ještě tomu nerozumí, že jo? Takže s jakým účelem? Kdo to potřebuje? Jo, a už se začínáme k tomu use caseovi dopátrávat. Třeba to děláte podobně, takže kdo říkal, že cash byste dělali, třeba je děláte. Jenom je nekreslíte na papír. To už je drobnost, jo, ale když si tady toto ujasňujete, tak to je ta důležitá část. Když si ujasníte, co je hranice systému, jaký eventuálně další systém na tom bude spolupracovat a za jakým účelem a kdo to potřebuje. A nebo kdo tu akci bude vykonávat. A když máte nějaký složitější problém a váš šéf má problém s tím, že ho děláte dlouho, tak mu takový use case můžete nakreslit. S pár pod use casema napojení na 4 další systémy a v rámci vysvětlování vám řekne, no, dobrý. Stačí. Jo, a netrvá to tak dlouho, nakreslit tady tu věc. To je docela jde. Tak jo, děkuju. Tím je přednáška konec a jdeme na workshopovou část. A protože to bylo rychle, tak si myslím, že ani nemusíme dát pauzu. Na tady tom prvním cvičebním zmateném workshopu bude vaším úkolem, to znamená, že teď už nebudu vykládat já, ale spíš budete vykládat vy, bude vaším úkolem pochopit doménu, extrahovat základní koncepty a já to teda budu zároveň zapisovat, takže to bude ta první příčina zmatenosti a zjistit hranice systému, co patří do systému, co ne, co ještě ten systém bude řešit, nebo projekt, to je, já zaměňuji slova systém a projekt. Co prostě, co se bude řešit a co se nebude řešit. Protože to je taky úděl nás, vývojářů, zjistit, co ještě jo a co už ne. Jakým jazykem budeme mluvit mezi sebou? Máte tady někdo slovenského kolegu? Česky, bez nějaké kritiky. Těžký překlad. Takže, dám si téma. Já teď budu vystupovat jako podnikatel. Chci fakturační systém pro drobné živnostníky, protože pohodu si prostě platit nebudu, a který budu já využívat a plán je, že ho budu dál pronajímat. A prostě toto je cíl, jednoduchý fakturační systém. Tak a teď přijde to první zmatení, já jsem teď ten podnikatel, takže do mě můžete svolit otázky a když dáme něco spolu dohromady, na čem se shodneme, tak já to budu zároveň zapisovat, co byste samozřejmě dělali vy. A taková pomůcka. Máš, milý podnikateli, nějaký systém, respektive, jakým způsobem to děláš teď, to vystavování těch faktur? Částečně v Excelu a posílám to mailem. Aha, můžu to vidět. Já jsem si nevzal loťas. Já prostě představ si v Excelu tabulku, číslo, datum, komu, částka. A toto přepíšu vždycky do e-mailu a posílám. Hej, ale ta věc s tím budgetem, to je náhodou super věc. Protože když zjistíš, že do toho chci dát pár tisíc, tak řekneš rovnou, ne, jo? Napíšeme makro v Excelu. Co? Jo, napíšeme makro v Excelu, jsem nerozuměl. Aha. A, dobrý, pojďte. Zatím rozpočet neřešme, to bylo. Ale je to hodně dobré, tady toto. V reálu opravdu používejte. No, takže na jaké zakázky to teďka nás to používáš? Mhm. Mám pár klientů, kterým dělám služby a občas prodám zboží a prostě posílám. Co to je za zboží?
Mm-hmm. To mě nenapadlo, se přemýšlet, tak to detailně. Já nevím, asi to není podstatné, co to je za zboží. Není, jo. Jo, prostě občas tady dovezu nějaké badmintonové rakety, občas se mi podaří splašit, pár litrů dobré gořálky, prostě co přijde, to přijde a přeprodávám dál. Že přeprodáváš, takže máš obchod? No, že by to bylo vyložený obchod, to ne. A je to internetový obchod? Ne. Hej, ale to je výborná věc. Vlastně, když se budete ptát jako malé děti, nebo vysvětlete mi to jako malému dítěti, tak to je super. Faktura, to je v tom mailu napsané, za co to je, kolik toho je, cena, nebo taky může být na papíře napsané, to je prehistorická záležitost, když se to tisklo a posílalo poštou faktury. Prostě papír, na kterém máš napsané, kolik má ta druhá strana zaplatit. A co všechno tam napíšla ještě? Tak musí tam být částka, musí to být komu a číslo faktury. Jak často to budeš dělat? Několikrát denně nebo jednou? Jo, měsíce? Párkrát týdně. Nebudu říkat několikrát denně, ale párkrát týdně. Potřebuješ k tomu přistupovat z různých počítačů? Ne? Ideálně. Tak a teď vás zastavím. Vy se mě pěkně ptáte, to je dobře. A jdeme špatným směrem. Máš nějaký nápad? Jaký směr? Kdo bude k tomu systému přistupovat, kdo bude využívat? Jenom ty nebo jednostníci? Dobře, to je další otázky, ale zatím se budu zaměřovat na to, že jsem vám vysvětlil, co to je ta faktura, vy jste to přijali a budete to používat dál, ale vy se neptáte doménového experta. Jak to ty jsi ten podnikatel? Já jsem podnikatel. A já chci systém. A já vám odpovím na všechny otázky, které budete mít. Ale já nejsem doménový expert. Potřebujete účetního. Potřebujete účetního, přesně. Protože takto se dostanete tam, kam jsem se dostal na jednom projektu já. Kdy jsem myslel, že člověk, který to vedl, tomu velice dobře rozuměl. On tak i působil. A asi po roce jsme zjistili, že to naráží na problémy, které on neměl domyšlené. Jo, prostě on dokázal zodpovědět všechny otázky. Dokázal navrhnout všechna řešení. Ale až po hodně dlouhé době jsme zjistili, že ten člověk vlastně je podnikatel, ale není doménový expert. A tím, že není doménový expert, tak věci vidí na povrchu, ale nerozumí jim do hloubky. Tak jsem vás dostal. To mám radost. Já si to nemyslím, protože na to by se pochopili přišli. Tam šlo to, jestli ten systém je nějak specifický pro to tvoje podnikání. A tomu jsme se ještě úplně nedostali. Zeptali jste se na tu fakturu a nepřišlo vám to divné. A jo, a vám to ani nemůže přijít divné, protože jste o tom nevěděli, nikdy jste neslyšeli, jaké má faktura náležitosti, jo? Ale musíte se zaměřit na to, ptát se doménového experta, a ne podnikatele. Na doménu, samozřejmě. Když se budete ptát na ty věci okolo, jako kolik má, jaký máš rozpočet, kdo k tomu bude přistupovat, co od toho vůbec očekává, že od toho systému, tak jo, tak to se ptejte podnikatele, protože to bude muset být asi UIčko, asi to možná něco bude někde exportovat a vlastně co od toho chceš. Ale na tu samotnou doménu a na tu se budeme soustředit, my se budeme soustředit na doménu, nebudeme se soustředit na uživatele, přístupy a tady ty věci, budeme se soustředit na doménu fakturační, tak na to potřebujete doménového experta. Co teď? Výborně. Bude vás to třeba stát i nějaké peníze, a koho bys tak sehnal? Jenom tady už to padlo, jenom asi to zopakuje. Kamuše. Učetního. Ne, protože tady s tím byste se třeba dostali do toho, že jasně, máme to pro Českou republiku, tak to uděláme pro Slovensko, něco. A pak by třeba za ten půl rok, kdyby došlo do ostrého provozu, byste začali přicházet na reálné problémy, že na Slovensku je to trochu jinak. A trochu jinak. A... Prosím, že? Že je víc DPH sazeb, že? A ty může prodávat zboží, že jednou to je tak podobně, tak můžu systém má jenom jednu sazbu. Jo, a jako víc věcí tam, prostě ty státy, účetnictví je strašně závislé na tom státu a ty státy jsou kreativní. Přesně, a je to časem dominovýho experta, který teda bude umět český účetnictví, slovenský účetnictví, polský účetnictví, já nevím, nebo ruský účetnictví. Takže teda, asi si musím říct, pro který teda... Přesně. My budeme cílit na Českou republiku
A to proto, že jsem chodil na obchodku 4 roky, účetnictví docela rozumím a než jsem tady šel, tak jsem si to docela dost zopáklo. Takže vám tady toho doménového experta opravdu můžu dělat. Pokud tady někdo dělá s fakturama, tak mi občas řekněte, že říkám blbosti. Jo, takže řekli jsme si, potřebujete doménového experta, jsem tady, takže teď jsem opravdu v té roli doménového experta. Neptejte se mě teda na věci kolem systému, jak to má fungovat, jak to nemá fungovat, ale snažte se vyextrahovat tu doménu, protože to je i cílem tohoto workshopu, abyste vy zjistili, co nejvíc o té doméně, abyste zjistili, co v té doméně je, co není, jaké jsou ty hranice, abyste se něco naučili. Takovou proti otázku, jestli jako... Jak bych se zeptal? Ten podnikatel chce nějaký ten svůj fakturační systém a tak bych se jako, ještě bych se snažil z něho získat ty use casey, abych věděl, jako, co z toho vlastně, co chce vlastně udělat. Jestli chceme obsáhnout úplně celou tu doménu. Jo, určitě není špatně jít tady tímto směrem a taky rozhodně není špatné si nejdřív pobavit s doménovým expertem a až potom s tím podnikatelem, co od toho chce, protože mu může začít jeho vymysly vyvracet. Ano, protože se šli všichni jako... A nebo, jo? Úplně, to bylo úplně boží. Jasně. Ještě stačí mi jenom účetní, nebo potřebovat třeba právníka kvůli, já nevím, soukromým údajům na faktuře a podobným věcem? Je to možné. Je to možné, že ti účetní řekne, je to takto, a když se budeš dobře dotazovat, tak tě odkáže na právníka. Když se budeš špatně dotazovat, tak tě třeba na právníka neodkáže. A taky můžeš mít doma nového experta, který je třeba zběhlý ve vysvětlování a můžeš mít takového, který je na tebe nasraný. No a co když ten podnikatel má jako fakt omezený budget, ale půjde za nějakou hranici toho, aby se ten projekt nějakým způsobem vyvíjel? Tak můžeš udělat systém, který bude vypadat jako, jako spousta systémů, na kterých už jsem pracoval. On se nějak začne, nějak se spustí a pak se dalších 10 let ladí. A má velké problémy a dělá se přes noc a další problémy. A díky tomu, že to účetnictví, tak jak říkal jeden náš účetní, když děláš účetnictví, tak se jednou nohou v kriminále. A jestli to nakonec nebylo lepší ten Excel? No, nakonec taky ne, protože tam jsou nějaké problémy. Tak jo, tak pojďme toto zavřít. Pojďte ze mě vyždímat fakturační doménu. Jaký jsou povinné položky? Čeho? Na faktuře. Povinné položky na faktuře. No, zákon udává, že musíš mít označení faktury a musíš mít cenu faktury. To jsou úplně nejvíc povinné položky. Vlastně ještě ani na koho, ne? Jako ta faktura musí být vystavena na někoho. Když to vystavíš... Není to úplně zákonná nutnost. Není to zákonná nutnost, ale v systémech a velice praktické, je to jednak všechny systémy to mají, co jsem viděl, a je to taky velice praktické, aby faktura měla číslo, které je unikátní, a to z důvodu kontroly, protože zákon to sice neukládá, ale je to praktické to mít, protože pak vás finanční úřad nemůže potahovat. Dodavatel, odběratel, datum vystavení, cena faktury. Potom typicky máme položky. A vzhledem, zas v těch položkách může být cokoliv, ale vzhledem k tomu, že účetnictví musí být, teď jsem zapomněl ten termín, musí být správné a celistvé, nějak tak je to dané v zákoně, že v tom musí být pořádek, tak vám součty cen musí sedět s celkovou částkou. A taky na faktuře musí být napsané, pokud to vydává živnostník, že živnostník je zapsán v obchodním rejstříku. To jsou povinné položky na faktuře. Jak přesně vypadá ta cena na té faktuře? Ta musí být v české měně, i pokud vystavujeme do zahraničí. A pokud vystavujeme do zahraničí a chceme tam mít jinou měnu, tak tam musíme mít i českou měnu a prostě koruny. Něco, čárka, něco, korun. Musí to být káče nebo sezetka? K čeho se používá? To asi záleží, jaké zemi to fakturuješ. Což je ještě potřeba znát k tomu, abych mohl dělat takový systém. Já nevím, já moc systémy dělat neumím, takže spíš jako kolem těch faktur. Budou na ty faktura jenom čisto nějaké produkty, co prodávám, ale se tam budou platnout nějaké slevy alebo nějaké další věci. Jo, můžu tam být slevy, to jsou prostě minusové věci. Prostě potřeba.
Píše se to nějak podle toho, jestli ten podnikatel je třeba registrovaný DPH? Jasně, jasně, to je úplně něco jiného, protože faktura a tady prostě obyčejná faktura, která není daňový doklad, tak musí mít pouze celkovou částku, ale pokud chcete, aby faktura byla daňový doklad, tak je to úplně něco jiného, protože tam potom musí být u dodavatele IČO, musí být rozpis DPHček, to znamená u každé položky musí být bez DPH, DPH a z DPH a musí být rekapitulen na faktuře nebo na daňovém dokladu, teď už je to daňový doklad, ta faktura na daňovém dokladu musí být rozpočet DPH, to znamená celkově bez DPH, DPH z DPH. To je všechno. Jo, to je, jo. Jo, vy jste se ještě nezeptali, jako, co to je ta faktura. Protože vám to řekl podnikatel, ale ten účetní ne, a to jsem se taky pro jistotu ověřil. Takže faktura je účetní doklad. Faktura je účetní doklad a musí splňovat náležitosti tedy i účetního dokladu. A je tam právě ten rozdíl, pokud vystavují faktury neplátci DPH, takže to je jako v tom prvním případě, anebo plátci DPH, takže tam musí být tady ty zábavy s DPHčkem plus DIČ po toho, kdo to posílá. A pokud chce protistrana si uplatňovat taky DPH, tak musíte mít jeho daňové údaje, to znamená adresu a taky DIČ na té faktuře, respektive na tom daňovém dokladu. Jak často se mění tady ty informace, které to musí obsahovat? Jako myslíš DIČ? Já myslím třeba zákon, jak často se mění. Tak sazba DPHčka se tím mění co chvíla. A nevím, tak... A nějaký potřeby, co se dá to se moc nemění. Když si to vezmu, fakt, co jsem byl na střední, tak jsme ty faktury měli úplně stejné, jak jsou teď. Takže je to kolik? 10 let? Asi? Když jsem byl na střední, že? Už možná 15. 15 roku a tady ty základní věci jsou prostě stejné. Bavíme se teda o obyčejným e-shopu, je to něčím takovým. Není to žádný speciální obor. Není to speciální, ty faktury můžeš používat pro libovolné odvětví. To na tom nezáleží. Jsou teda faktury jenom do Česka? No jasně, protože toto jsou náležitosti pro faktury do Česka, ale pro zahraničí je to zajímavější. Protože si to bylo faktory jenom do Česka nebo jim zahraničí. To bys musel zeptat podnikatele, to je jedna věc, jo? A teď přijde ta schýza? Ne. Proto jsem říkal, že lepší, kdyby tady byli oba. No jasně, já jsem se snažil sehnat nějakého podnikatele, chtěl prachy. do zahraničí faktury. Je rozdíl, když prodáváš teda něco, když si plátce DPH nebo neplátce DPH v České republice, a pokud to prodáváš do zahraničí, tak je rozdíl, jestli to prodáváš do zahraničí v rámci Evropské unie nějakému subjektu, který platí daně, který neplatí daně, anebo jestli to prodáváš mimo Evropskou unii. Ty doklady potom vypadají trochu jinak. To je odpovědná otázka. Bude to teda poslané do zahraničí ty faktory? Jo, v rámci toho workshopu ne, to už bychom byli úplně v loji. Ale má to teda umět jenom ty faktury, jako kdyby vystavovat, jestli tomu dobře ten systém tady ten. Jo, něco dní, to asi. Asi, ten podnikatel neví. Jako tak ten podnikatel chce takový systém, on neví, co to znamená. Takže jo, ono toho víc nepotřebuje, on potřebuje jenom vystavovat faktury. Co by se stalo, kdyby panu podnikatelovi někdo přišel tu raketu, které se budou vrátit? No, to může. A faktura je potom faktura. Nebo vyhodíme tu fakturu? Ne, faktura nemůžu vyhodit. Jak je jednou zaúčtovaná, to, jako, to už si jednou nohou v kriminále. Napíše dobropis. Přesně tak. Pokud se dělají slevy z faktury dodatečné, vlastně už máme vyfakturováno, a pokud potom chceme těm lidem vrátit nějaké peníze, tak je potřeba dělat dobropisy. Jen a pouze dobropisy. A to na celou částku, nebo pokud se s protistranou domluvíme na tom, že mu poskytneme nějakou slevu, nebo té protistraně poskytneme nějakou slevu, tak to může být i částečné. Třeba když budeme posílat písek a po cestě se ho půlka vysype, tam dovezem, on to zaplatí, zaúčtuje, a pak zjistí, že toho písku je míň, tak nám zavolá, my si to vyřídíme a třeba poskytneme 30% slevu, tak to už se dělá formou dobropisu. V momentě, kdy má protistrana zaúčtovanou fakturu, tak už na ní nejde dělat změny.
Nebo jde, ale to už jste zase jednou mnoho kriminále. Takže nám kamino povezou písek a rohlíky. A ono to každý jiný DPHčko, ale budu chtít dát 50% slavu, tak jak to mám udělat? No to rozepíš na ten dobropis. Ten dobropis má podobné náležitosti jako faktura, nebo jako... záleží na tom, jestli píšeš dobropis daňovému subjektu nebo nedaňovému subjektu. Pokud nedaňovému subjektu, tak je to v pohodě a dobropis má podobné náležitosti jako... Nebo má prostě náležitosti účetního dokladu plus částka, kterou vlastně my vracíme zpátky, plus tam musí být forma, jakou to vracíme zpátky. Ano, toto. A pokud je to daňovému subjektu, tak tam musíme mít opět rozpočítané DPHčko. Takže to je vlastně tam podnikateli, z kterých položek udělá tu slevu. Asi z písku nebo z rohlíku. Jo, to už jako na domluvě. Dobré, ale teď důležitá vsuvka, aby jsme jako k něčemu vůbec došli. Jo? Protože vidíte, že ta doména faktur a dokladů je komplikovaná. Nebudeme řešit DPHčka. Budeme řešit pouze účetní doklady, faktury, podnikatele, někomu. Nebudeme řešit DPHčka, nikam bychom se nedostali dneska. A já jsem slyšel o pojem zálohová faktura, co to je? To je v podstatě ano, to není doklad, jednak není to doklad, není to faktura, v účetnictví se to neeviduje, je to prostě papír, lidi jsou zvyklí tomu tak říkat, tak tomu tak říkají, je to papír, proti kterému ti někdo pošle peníze. A toto v našem systému dá na nás. Proč všemu teda všemu potřebuji tu fakturu v tom našem systému používat? Prosím? Všemu tu fakturu budu potřebovat v tom systému nebo v rámci toho systému používat? Tak všemu tam posílat nějaký e-mail? Takže jednak evidence, co jestli ti někdo zaplatil, nezaplatil, a jednak pro potřeby, jak se tomu říká chytře, nevím jak se tomu říká chytře, tak to říkám hloupě, kvůli vyúčtování na konci roku finančáku, když budeš platit daně. Prosím? Daňové přiznání. Daňové přiznání, to je přesně. Jo. Takže ten systém má pár podnikatelů, kteří měli pomoc s daňovým přiznáním. Jo, jako určitě, že by to mělo umět. A do jaký míry? Jasně, jo. To už je zase věc, kterou teď nebudeme řešit, protože, ale je to výborné, je to výborné, že se na to ptáte, protože se přesně dostáváte do toho, že jak ze začátku to vypadalo faktura, papír, něco se odešle, tak najednou z toho máte tak, a třeba se ten člověk i rozmyslí, že jako takový systém dělat nechce. Jo. Protože prostě na to nemá kapacitu, že je toho moc. A nebo naopak řekne, to jo, to je jako, jo, to za to stojí a půjde do toho. Já už to jenom konzultační jako hodiny, protože to nechce. Stojí na to fakturu. Oni mi rozumí, takže to můžeš napsat, co chceš. Proč vůbec tu fakturu vystavuju? Však přece dám tomu člověku zboží, on mi pošle prachy a jsem nespokojený. To seš hobimo na hlavky. To tady já to poskal. Ej, tak seš pět. Takže jestli to můžu nějakým způsobem jako kdyby zkusit ohraničit, tak by to má být systém, kde budu posílat faktury. Ano. Přijímat peníze za ty faktury. A to v tom systému nemusí být, to je bokem. Jenom vystavu. Nevědomá, že mi byly připsány peníze. Tak to, zas budu v té pozici toho doménového experta. Faktury typicky označujeme nezaplacené, zaplacené. No, to je prostě jenom označení, to s tou fakturou jako úplně na co dělat, když se na to napíš, když se čekáš. A potom jednou za rok udělat nějaký, jako kdyby... Sumíruje se to, no. A ten celár nebo ještě něco tam má? Pane podnikateli. Pane podnikateli, jo, to mi stačí, jo, ale před chvilkou od doménového experta slyšel o něco o dobropisech. Co je to dobropis? No, on to nechce, ten podnikatel. Bojíme se. A vidíš to? On to nechce a přesto, když mu takový systém uděláš a on to začne používat, tak potom začne narážet na problémy a potom vlastně ano, můžeš to tak brát, že on to neřekl, tak je to jeho problém, anebo se můžeš snažit být trochu lepší programátor, mu to říct dopředu, hej, tady prostě to ti způsobí problémy, nedělej to. A nebo dělej to a dáš mi víc práce a já budu mít jako lepší prachy. Mám čekat, jako, že když jsme tam všichni přijít s tím novým expertem, že ten nový expert, který nějakým způsobem pomůže tady v tomhle, jakože řekne, že tam jsou ty... Záleží na tom, co to je za lidi, jaké mají vztahy, to ti neřeknu, jo? Takže to nemůžu očekávat. Když to budou lidi, kteří se budou znát, tak prostě ten půjde prostě, co jsi to vymyslel, ale to vůbec nedělej, jo. A když to bude člověk, kterému to bude úplně na salámu, protože teď dostal 2 litry za to, tak mu řekne úplně, co bude chtít slyšet, jo. Jo. Ale každopádně, co s těma dobropisama, jo.
Říkali jsme si dobropisy, už tady zazněla otázka, co to je. Dobropis, opět je to účetní doklad, jo, který má zase svoje náležitosti. A já teda to opět zastavím, v rámci tohoto workshopu nebudeme řešit dobropisy. Chceme o nich vědět a nebudeme je řešit, protože už ta faktura, je to úplně stačí. Jo. A co faktury přijaté? Faktury přijaté opět v tom systému nebudeme řešit, protože je to jiná záležitost. Ono se to vlastně, faktury přijaté se týkají až toho konečného ročního daňového přiznání, protože zas, no, tam záleží na tom, jestli to zaplatíš nebo neplatíš, že jo? Když to neplatíš, tak... No, no. Každopádně netýká se toho vystavení faktur, vystavování faktur a tady té problematiky. A takže to taky nebudeme. Dodací listy a tak. To taky nebudeme řešit, jo. Ale vidíte, je toho dost, že? Co by se jako v tom dalo řešit a co si musíte vyjasnit. Dobrý, pojďme teda, zůstaňme u té faktury. Řekneme si to opravdu, že to je účetní doklad, má nějaké náležitosti, že dozvěděli jste se, jak se to běžně používá, chcete o tom ještě něco vědět? Jak dlouho se to musí ještě ukládat? Haha, archivace, dobré vědět, živnostník 3 roky. Firma 10 let. Prosím? Firma 10 let. Pokud je to prodaňové účely, tak prodaňové účely opět 10 let. A když to skartuješ, tak potom musíš mít doklad o tom, že jsi to skartoval a ten doklad musíš archivovat 10 let. A skartuju ten doklad. Jo, přesně. Ale potom stejně jednou umřeš, takže to je v pohodě. Ale pak prosím doklad o tom, že jsem umřel. Dobrý, pojďme zpátky k těm fakturám. Má to i tisknout třeba ty faktury, nebo... Dobrá otázka. Asi jako v reálu, jo? V našem případě ne. V našem případě budeme pouze posílat mailem. Jo, takže... Jak? V PDF-ku? To je dobrá otázka. My budeme pracovat tak, že toto rozhodnutí budeme moct nechat na později. To je výhoda DDDčka. Když se soustředíš na doménu, tak si řekneš, potřebujeme posílat faktury, fajn, bude to někde. A jak to bude konkrétně řešené, to se dá odložit na později. Dobrý dotaz. Jde to. My to tak uděláme. Takže jestli to dobře rozumím, tak ten uživatel toho systému vytvoří fakturu? Tak. Důležité, teď, když si budeš bavit s doménovým expertem, vystaví fakturu. Prosím? Vystaví fakturu. To je vystavení faktury. Vystaví fakturu. Vyplní tam ty údaje, asi to musí vyplnit ten uživatel, že jo? No, vlastně. Vznikalo to dostat. Musí, no. A pak? To nějakým způsobem pošle. A pokud určitě budeme posílat faktury. A je potřeba tam nějaký adresář na ty, komu to posílám? Nechceš mi adresář. Prostě tam vyplní. Datum splatnosti asi, že jo? Tam musí datum splatnosti, jo, k tomu jsem se vlastně nedostal. Pokud zpět je doménový expert, doufám, že nejste zmatení, faktura má na sobě, nebo tady ten účetní doklad má na sobě, ne, je to faktura. Je faktura má na sobě způsob úhrady a pokud je způsob úhrady převodem, tak musí mít i datum splatnosti a platební údaje, což je číslo účtu a variabilní symbol. Takže pokud to není bankovním převodem, tak to nemusí mít. A pokud to není bankovním převodem a máš to finančně jako cash, tak musíš evidovat EET. Co to je? Zavoláme Babišovi. To je super, ano. Co to je? To je dobré. Já jsem se teda na tu část s EETčkem nepřipravoval, nebudeme předpokládat, že bychom do toho míchali EET. Už snažím se to fakt osekat, jo. My se tady bavíme docela dlouho a... Jo, tak jo, tak pojďme dál. Ty jsi říkal, že je docela praktické mít na té faktuře nějaké číslo. Jo. To je tak, co? Jsou třeba nějaké požadavky nebo doporučení? Doporučení. Standardně je to tak, že máš rok a zatím několik nul a zatím číslo. A těch několik nul je tam prostě rezerva. Takže třeba, když teď budu vystavovat první fakturu, tak vystavím fakturu 2018 401. Jo, tady to se prostě, na to jsou číselné řady. A můžeš mít třeba různé číselné řady pro různé oddělení ve své firmě, můžeš mít různé číselné řady třeba pro různé věci, které prodáváš, pro náš případ jedna číselná řada je dostačující. Jo, nebo právě ty dobropisy můžou být v jiné číselné řadě. A je to zase praktické. A musí ty čísla jít po pořadě? Ty čísla podle zákona nemusí po pořadě a když nepůjdou po pořadě a přijde finanční úřad, se tě zeptá, kde máš fakturu, tady tu mezi, tak musíš dokázat, že jsi takovou nevystavil. Přece ho pozná.
finanční úřad, u finančního úřadu totiž neplatí presumpce neviny a on tě z něčeho obviní a ty musíš dokázat, že jsi to neudělal. Vítej v České republice! Bohaté na záznamu. Jo, je to fakt takto blbé, proto doporučuji tam nemít díry. Takže když se zeptám toho podnikatele, tak se můžeme shodnout na tom, že tam ty díry nebudou, že to půjde po pořadě. Jasně, hlavně toho domenového experta. Ten jako díř říká, neměj je tam. Jo, podnikatel díř říká, jaké díry. To se nějak udělá. No a co, když se třeba stane chyba a já tam udělám třeba hrubku? Jo, tak opravy je možné dělat, dokud protistrana nezaúčtovala. Jo. A to tu jako fakturu vyhodím a udělám si novou? Tak pokud si uděláš fakturu, a kterou vystavíš a ještě ji neodešleš, tak si na ní můžeš dělat, jaké opravy chceš. Takovou si můžeš klidně smazat. Mm-hmm. Ale v momentě, kdy protistrana zaúčtuje, takže pokud tvoje protistrana tvojeho obchodně právního vztahu je opět účetní subjekt, který účtuje, a oni se to zaúčtujou, tak ty už v té faktuře nesmíš dělat opravy. Protože pokud v ní uděláš faktury a oni mezi tím stihlo dojet daňové období, což je u DPHčka jednou za čtvrt roku, oni se to dali do toho přiznání a teď ty zjistíš, že tam máš chybu. Když je to hrubka, tak je to úplně jedno. Jo? To jako vůbec není potřeba opravovat. To je otázka cti. Tady se na čest nehraje. Tady se hraje na ty nohy v kriminále. Takže taková chyba není potřeba opravit, nebo ji prostě opravíš a je to v pohodě. A pokud ale potřebuješ opravit částku, tak to můžeš udělat jenom do té doby, dokud to protistrana nezaúčtovala. Co to znamená, že to zaúčtovalo? Takže to do účetnictví. Že to dají do účetnictví, no. Tak. Že, a já to mám jakým způsobem dokážu zjistit? Že jim třeba zavoláš. A to je realita, to je fakt realita. Prostě dokud ta protistrana nezaúčtuje, tak jsi v klidu. Tak na té faktuře můžeš dělat, co chceš a musíš doufat, že potom, co jim pošleš novou, zaúčtujou tu novou správně. No. Takže... Já přemýšlím, jak to bylo v tom systému, jako to nejde. Jo, přesně, to je jedna věc, co nejde, ale věc, která jde, můžeš si udělat podmínku v momentě, kdy je faktura odeslaná, tak nejde na ní nic změnit. Protože jakmile je odeslaná, tak už nevíš, co se děje. Jo, to je věc, která je celá dobrá podmínka. V momentě, kdy je faktura odeslaná, tak nejde měnit ani mazat. Prosím? Tady tuhle věc používám i-doklad. Jo. Je to nějaký systém? I-doklad? Jo, jo. Já to používám, právě že jsem měl potřebu jako měnit odeslanou fakturu. Já už mírně. Já už myslím, že 6 let neměl potřebu posílat fakturu. Že to bylo kvůli datumu. Kvůli datumu odeslání, že jo? Jo, jo. Jo, přesně tak. Prostě, jo, protože protistrana si to chtěla zaúčtovat do toho správného daňového období. Jo, jo, to je přesně ono. Jak říkal datum, tak. To asi mělo jít to datum nějak spolu s tou řadou, že? Je to taky praktické. Zas, účetní zákon to neukládá, jo? Ale je to praktické. Protože Jančák dá ti zajišťovací příkaz na celý telefon. Ale protože ty jsou malí podnikatelé, tak to je v pohodě. A může on si to zajišťovat dříve, než když by si dal třeba datum splatnosti, nevím, třeba 2 týdny, může on si to zajišťovat dříve, jak ty 2 týdny? Jakože je dřív, než vystavíš fakturu? No ne, já třeba vystavím fakturu. A dneska? Dneska je 24. No a dám třeba datum splatnosti 2 týdny. Ano, to znamená 10.11. On by mi zaplatil. Aha. To znamená, že když to zaplatí zítra, dejme tomu, může to hned dát, anebo musí počkat. Toto ještě sranda s účetnictvím, že on si to může zaúčtovat a nemusí ti nic platit. Z toho zaplatí daň. Jo, anebo si to odečte z daní. Jo, to jsou srandy. Obě rohy v kriminále. Tak jo, pojďme zpátky. Faktura. Řekli jsme si, že nebudeme řešit dobropisy, nebudeme řešit DPHčka, budeme řešit pouze vystavování faktur, odesílání faktur, ještě něco? Co na té faktury napíšu, jasně, i nějaké podrobnosti. Jasně, co dál? Ještě kvůli na konci roku, kolik mám celkově všech fakturách vystavených. Jo, to teď řešit nebudeme. Jo, nebudeme to. Ale je to přesně ono, nějaké ty přehledy, které by se z toho dělali, to by bylo určitě. Nějaké různé druhy těch faktur, nebo jenom jeden druh těch faktur? A my budeme řešit pouze faktury vystavené. My budeme řešit pouze faktury vystavené, nikoli v ty daňové doklady. Ale řešíme
faktury jak pro odběratele, který jsou pláci, který jsou... Ne, budeme jenom pouze vystavovat. Jenom fakt úplně to omezujeme, ten scope. Jo, prostě budeme všichni opravdu faktury vystavené. Znamená, že podnikatel vystaví fakturu, někomu ji pošle. No jasně, ale jestli ten, komu ji pošle, je pláce DPH nebo není, tam je rozdíl. Je to rozdíl, pokud já jsem plátce DPH nebo ne. Budu řešit, že já nejsem plátce DPH. Takže to bude systém pouze pro podnikatele, kteří nejsou plátci DPH. Ne. Já to omezujem. Jo? Jo, to je fakt, no. Aha, takže ještě znova, říkali jsme si, doplníme si tedy náležitosti faktury, řekneme si, že teda vystavujeme fakturu. Mimochodem faktura vystavená, to je prostě terminus technicus, faktura vystavená a my vystavujeme fakturu vystavenou. A potom ji budeme odesílat, fakturu vystavenou. A ještě může být zaplacená. Potom, ano, budeme označovat, jestli je zaplacená, praktické je označovat i, že nebyla zaplacena zpátky, jo, to je taky dobré. Nebudeme všichni dobropisy, to je fajn. Ještě něco s těma fakturama budeme dělat? Budeme asi upravovat případně. Přesně tak, jak jsme se bavili, že v momentě, kdy je odeslaná, tak už můžeme upravovat. Takže budeme mít use casey, use case, slyšíte? Úprava faktury. Jo? A je to tak, že dokud není odeslaná, tak na ní můžu upravit všecko, kromě čísla. Jo. Něco? Jo, dobře. Ještě něco by se s těma fakturama dalo dělat? Zrušit. Co to je? Zrušit. Co tím myslíš? Já můžu být jako... Vytvořím fakturu, kterou neodešlo, pak ji chci smazat. Smazání faktury, to je super. Jak jsme se bavili, dokud protistrana nezaúčtovala, tak to jde. A pokud po ní nevytvoříš další fakturu, aby jsi nepodělal číselnou řadu, tak to taky jde. A co když vystavím jednu, pak druhou, pak tuhle tu chci smazat, ale tam místo ní jinou. To je dobré, no. Jenom takto s tím mazáním nebo zrušením je vlastně praktické, teď jako z toho pohledu domenového experta, si ji nechat a napsat na ní zrušeno. Protože vlastně faktura nebyla odeslána, faktura se nebude nikdy, prostě zrušeno. Jo? Chyba, prostě na ní napsat. Pro ten daňový úřad, protože vy už jste si ji vystavili jste za ní nějaké faktury, které si eventuálně odeslali, a teď zjistíte, že to je opravdu chyba, protože byste to poslali na špatnou adresu. Jo? A tam vám to nikdo nezaplatí. A nemůžete to opravit, jo? můžete to opravit, ale není takové jo? A chyba. Prostě na tu fakturu napíšete chyba, a tím pádem máte zjistit. Třeba, že vám vyšlu fakturu, čekám, že to někdo zaplatí a třeba ta firma krachne, už nikdy nezaplatí. To se může stát? Tak. Tam označíme, že to je zrušená ta faktura? Ne, to je úplně jiný případ. To by se může stát, že pošleš fakturu, pošleš zboží, protistrana tě nezaplatí. A ta firma bude fungovat dál, ale nezaplatí ti. Co s tím? No, soud. Možná, když to bude malá faktura, tak to nebude soud. A co se týká toho systému? U nás to bude prostě jenom nezaplacená faktura, která tam prostě bude, jo? Potom do toho souhrnu, když máš daňovou evidenci, a my to děláme pro podnikatele, kteří mají daňovou evidenci, tak tam se to naštěstí nepočítá, tady ty odeslané faktury. Pokud bys byl firma, která je daňová, tak už si z toho dokonce odvedla DPHčko, z toho, co jsi vydělal. Ale teďka jakože si zaplatit ty daně po tom roce, jo. Tak si tam mám připočítat tu faktury. Nezaplacené faktury se tam nepočítají. Takže musíme vědět, jestli zaplacená nebo ne. Jo, rozhodně. A takže jsme si řekli označit fakturu jako chybnou nebo prostě zrušit fakturu. Ale vidíte, že v tady té doméně vy můžete smazat tu fakturu. Ale není praktické mít use case mazání. Protože to dělá problém. A jenom teď úplně, teď se přepnu do té role tady Svati, co vám tady povídá. Mazací use case jsou ty nejhorší. Když vám někdo řekne, tady to potřebuji smazat, tak doporučuji, aby vám v hlavě vyskočil vám takový velký, výstražný trojúhelník. Ne, to bylo co jiného. Ne, takový ten trojúhelník. To nebude na záznamu, jo. Velký trojúhelník prostě nebo červená stopka, hej bacha. Mazací use case jsou problém, typicky kvůli tomu, že to v té dané doméně ani neexistuje. Prostě třeba u účtů se účty zavírají, věci se archivují. Pokud děláte nějaký tiketovací systém, se nemažou. I když uděláte chybu, tak se stejně archivuje. A
je to problém, třeba i to můžete udělat, i v té doméně to dává smysl, pozor na napojení na externí systémy. Pozor na ETčka, zase napojení na externí systém, jo. To se tam postalo a najednou vy si to zrušíte. Bum, jo, problém. Ten mazací use case je to nejhorší, úplně to nejhorší. Ale my mazací use case nemáme, my máme označení jako chyba, prostě chybná faktura. Budeme tam řešit tady, když já nevím, si zaúčtu, nebo vystavím fakturu 30.12. Mm-hmm. a splatnost má 2.1. Mm-hmm. A jako do kterého roku se má započítat? Jako... U daňové evidence je to, kdy ti ty peníze přišly. Jo. Takže musím řešit, jako kdyby... Nebudeme to řešit. V rámci toho workshopu to nebudeme řešit. Okay. Jo. Dobrý. Tak jo, já si myslím, že to jako je docela výživné, že už to máme dost, že to můžeme začít sepisovat. Ale jenom jak vidíte, i když máte toho doménového experta, tak jste se dozvěděli obrovské množství informací, které nepotřebujete, ale které jsou pravdivé. A musíte z toho snažit extrahovat to, co vlastně pro váš systém, pro váš projekt je toho klíčové. Ale máte výhodu, máte doménové termíny a ty můžete používat. A já teda tady mám sepsáno, že jsem na něco nezapomněl. My jsme si to mohli napsat a tím to jako tak pěkně uzavřít, tady tu komunikační session. Tak, co pak spáváte ve faktuře vystavené? Takový drobný testík. Tak odesílatel, respektive dodavatel. Dodavatel, odběratel. Já to začnu psát. Rovnoplacení. Jo, já to začnu psát, že to jako na tuty, to už mám uvěřené, že toto budeme potřebovat. Takže faktura vystavená, doménový termín. Dodavatel. Pokud to nemůžete přečíst, prosím, řekněte odběratel. Co si pamatujete teda, co je tam důležité? Číslo dokladu. Číslo dokladu, přesně tak, číslo. Částka. Částka, přesně tak. Říkal jsi tomu nějak jinak. Celková cena, částka. Jak jsem to už říkal před chvilkou? Říkal jsem tomu částka nebo cena? To už si pamatuju. Ne, je to cena. Tak. Způsob úhrady. Způsob úhrady, přesně tak. Ale my budeme teda přemýšlet jenom nad těma převodem. Ale způsob úhrady tam patří, ano. Dokladová řada. Co to je? To je to s tím číslem. Číselná řada. Číselná řada, aha. Datum. Máme tady několik datumů. Určitě vystavit. Ano. Datum úhrady. Datum úhrady ne, datum splatnosti. To by to bylo zaplacený vkládat nebo čemu? V běžném účetním systému ano, v našem ne. Tam se totiž, už by to navádělo na to napojení na banku a něco, takže tam. Máme tam dvakrát, číselná řada a číslo. Číslo faktury? No. Vystavené a číselná řada. To je jiný doménový pojem. Tak tam, prosím tě, dopíš číslo faktury. Číslo faktury tady máme, číslo. A je to číslo faktury a není to jenom číslo. To je číslo, ano. Jak je rozdíl mezi číslo a číslo na řadě, já jsem to zase ztratil po cestě. Výborně, a já jsem teda se teď odhodl úplně přesně to, co chceš udělat, to se úplně líbí. A ty bys tam do toho chtěl doplnit, že to je číslo faktury. Doménový expert ti mluví, to je číslo. Jasně, faktura má číslo. A ty potřebuješ doplnit, že to je číslo faktury, protože se ti to s něčím plete. Co uděláš? Ty tam doplníš číslo faktury. On mluví o čísle. A už máte, jo? Už to úplně neštimuje. Ale to je úplně super. Nechci říkat, že jsi to řekl špatně, úplně super příklad, že na to bacha. Jo? Číselná řada, o tom jsem mluvil, a to je prostě číslo faktury. Jo? Tak se takhle jako třeba zapisuju, dám si tady ten výčet, a teďka tam mám číslo, zítra nevím, co to je, tak to zavolám tomu doménovému expertovi, jako co to je to číslo. Jo. A on ti říká, já nevím, o čem jsme se bavili. Ne, jako to je hrozné, jako ti doménoví experti jsou lidi, oni budou klidně říkat faktura vystavená a myslet pod tím to samé. A terminus technicus je faktura vystavená a často o něho uslyší jenom faktura. A co myslíš, vystavené nebo přijato? Všichni si bavím o vystavených, ne? Jo, stejně tak číslo, to je prostě jenom číslo, na té faktuře je číslo.
Třeba cena. Můžeš to napsat takto, když to napíš do závorky a budeš vědět, k čemu to patří. Jo? Ale je dobré, že tam mám jenom jednoslovná věc. Pamatujete si ještě něco? Položka. Nebo položky. Položky, přesně tak, položky. A opět, neříkáme položky faktury, prosím položky. Jsem mluvil o položkách, tak to jsou položky, hotové je řízené. Ještě cena položky. Jo, jasně, položky mají, jestli si pamatujete co? Co? Cena? Název kusy, jedna jednotka cena. Může, tady tyto všechny blbinky tam můžou být? Tam nemusí. Nemusí, přesně tak. Tam dokonce nemusí být ani ta cena. Tam dokonce na té faktuře nemusí být ani ty položky. A je to furt úplně v pohodě. Ale pojďme si z toho něco vzít, nějaký takovou rozumnou věc, do které jde napsat všechno. Název, do toho napíšeš kusy, měrnou jednotku, úplně cokoliv. A? Cena. Přesně. Aha, ještě něco jste se pamatovali? Nějaký takový to, že ten podnikatel je zapsaný na... Přesně, fyzická osoba je zapsána na živnostenském rejstříku. To tam musí být. To je nějaký název tady z toho, nebo to je jenom prostě... Nevím. Tomu říkám povinný kec. Nebývá to součástí toho dodavatele ve formě IČA? Prosím? Tady tohle nebývá to jakoby ve formě IČA kolon za dodavatele? To na té faktuře musí být. To musí být přesně ta věta. To je přesně daný. Já to všechno mám na fakturách dole. To by dokonce úplně správně mělo být v jakékoliv obchodní komunikaci. Když musíš to mít na mailových stránkách všude. Jo, to je sranda. Dobře. Ještě něco jste si zapamatovali? Jestli to mála dát vytisk nebo odeslat, co jsme se bavili. Ano, co jsme se to bavili, přesně tak. Tady se bavíme jenom o termínech, jo? A najednou si vzpomněl, no jo, co my s tím vlastně, co s tou fakturou budeme všechno dělat. Takže jsme si říkali, faktura vystavit, já to budu psát dohromady, nevím. Já bych ji nejdřív zrušil. Zrušit fakturu, můžeme zrušit fakturu, ano. Ano. Označit za dodanou, zaplacenou. Označit jako zaplacenou, nezaplacenou, ano. Vystavit vystavenou fakturu. Vystavit, rozhodně vystavit. Upravit neodeslanou. A to jsme říkali, že už víš, že... Ještě musí být označená jako odeslaná, že? Když máme upravit neodeslanou. No vlastně, je to tak upravit neodeslanou, vlastně. Upravit? Čím můžeme upravit s tím neodeslanou? Ještě tam nemáme ani odeslat. Začal jsem, že ten byl pospátku. Odeslat, píše tady, upravit neodeslanou, jasně. A je to opravdu upravit neodeslanou, nebo co ten expert říkal? Nezaučitovanou, že? Ale prakticky ještě upravit chyba neodeslanou. Jo, přesně. Je jasné, že to byla nezaučitovanou. No ale může se ti stát, že tu fakturu odešleš a ta protistrana ti zavolá, hele, máte tam chybu. Jo. No ale v našem systému jsme se dohodli, v ten moment musíš si psát dobropisy nějakým způsobem, jo. Nechme to jenom upravit, jo. Nebudeme tady vést debaty, jak to ten, jo. Nechme to jenom upravit. Prostě dozvíte se od toho domového experta, že mu to třeba úplně jedno, jak tomu budete říkat, že on tomu říká taky různě a vy extrahujete to z toho, že to nejtypičtější je upravit. Yeah. Mhm. Ještě něco? Myslíš, říkali? Nějaký pojem, nějak, co se s tím dá dělat? Máme tady, jak jste zrekapituloval, zrušit, označit jako zaplacenou, nezaplacenou, vystavit, upravit, odeslat. Export? Nějak těch, jakože, vlastně když třeba udělám export zaplacených faktur, nic takového. A říkal o tom něco domenový expert? Archivace, určitě, jenom tak to je dobrá poznámka. To dělám běžně, že si domýšlím, co by se s tím ještě dalo dělat a snažím se to nějak dostávat. Opravdu se snaž soustředit na to, co ten člověk říká, co z něho jde. Je to něco zapozorné.
A když na něco zapomnělo, to se stane. To se stane každému. Ale že to bude, že ty premýšlel ten druhý člověk, že vlastně případně mu to připomene, že jo? Jo. Ale jo, to se stane běžně. Já jsem třeba malým zapomněl ty DPHčka, že je to různá, jo? Když se nezeptáte, a já bych třeba strašně rád řekl, vám ptejte se takto, nevím, co máte ptát, ale ptáte se superně, jakože to, jak tady spolupracujete, tak to byste se dostali k dobrému výsledku. Můžu tu fakturu vlastně třeba vyhodit, kdy skončí ta archivační povinnost? Můžeš. Haha, jasně, takovou fakturu už nepotřebuješ, takovou fakturu můžeš opravdu klidně z toho systému zničit. Chci to dělat? Kterou fakturu to bylo? tu, která už je tři roky stará. Jo. Jo, to je z toho systému, jako jestli... No i můžeš smazat. Takovou fakturu je rozhodně v pořádku smazat. Archivovat spíš, ne? Smazat? Ne, ona je už teď archivovaná. Co to udělat s číselnou řadou? Nic. Číselnou řadu máš na každý rok zvlášť. Jo, vlastně. Takže otázka k tomu expertovi. Tři roky znamená, jako od té doby, co byla vystavena ta faktura, nebo od začátku roku? Znamená to od konce zdaňovacího období. To znamená pro tebe, jako pro podnikatele, máš fakturu v roce 2018, tak ji můžeš vyhodit za 19, 20, 21, 1. 22 ji můžeš vyhodit. Takže to od začátku roku. Přesně tak, ale následujícího. Jo? Jo. Okay. A potřebuji v rámci toho to zdaňovací období? Ne, nefunguje. Nabíječka. To je v tom případě, ano. Pardon? Já jsem se teď viděl, že mi nefunguje nabíječka. Já mám takovou rámci toho našeho výzkej, že si potřebuji řešit. Nepotřebujeme. Ne? Ne. Může vám dělat? Aktualizace? Neumřel, to tady startuje. Ježišmarja. Ubuntu, no jo. Ne, on mi teď hlásil, že nemá šťávu a on se vyplo. Ale to je jedno, protože ten řetěz stejně už nepotřebujeme. Stejně potřebujeme tady toto. Žádný... Mám takovou otázku tady k tomu zapisování, není lepší to zapisovat jako během toho, co se baví. Rozhodně. Ale ty jsi dozvěděl spoustu věcí, které nepotřebuješ. Takže to všechno. Jasně, jo. Lepší než zapomenout, co jsem se už dozvěděl. Jo, je to už nechám na vás. Jo, asi je to praktické, třeba to shledáte praktické. Ale když se poprvé dozvíralo nějaké doméně, tak to teda probíhalo úplně jinak, že bych se potkal s tím dodavým expertem, ale většinou to probíhá tak, že a než se člověk vůbec jako začne uvědomovat, co je v tom důležité, tak je takové že já bych osobně nezapisoval. Jako na první dobrou. Tak ona to ta první schůzka měla by asi o tom najít ty hranice vůbec, kde vůbec to doma nakončí, ne? No, jasně. A náš ty zmej? Jsme našli, že je hodně velká. No, co jsem celkem našel. Jo, a kde jsou teda hranice? No, ten druhý expert mluvil o, nevím, plácích DPH a podobně, že jsou tady hranice, že to je prostě jenom pro neplátce, jsou tam jenom faktury, než jsou jiné ty doklady. A nevím, prostě... Super, já jsem to... Jak to hranici máme? Já jsem to tak vůbec nevnímal, ale to je pravda. Aha, to je dobré. Já jsem myslel hranice úplně z jiného pohledu a tady už jsi to řekl, protože to jsou přesně ty hranice, které jsou strašně důležité, co v tom systému nebude, ne co v tom systému bude, ale co tam nebude, co prostě nebudeme řešit. Když jsme měli softwarové inženýrství v prváku, tak nám říkali, toto jsou ty nejdůležitější body do smlouvy. Prostě co ten systém nebude umět. Fakt, protože ty se zavážeš k tomu, že uděláš účetní systém, nebo ne, to mi ještě říkal někdo jiný, že se zavázali k tomu, že budou dělat napojení na nějaké banky. A nebylo specifikované na jaké. A úplně se na tom zadrbali na tom stovky hodin, že prostě ta smlouva, furt ten projekt nebyl přidaný, dokud tam neměli napojení na tu banku, na tu. To říkal Kuba Kratina, no? Jo, to je přesně on. No, takže to, ale co já jsem myslel, odeslat, jak se ta faktura bude odesílat. To jsme vůbec neřešili. Abych to trošku zrychlil, tak určitě mailem, nebo není potřeba to odesílat nějak jinak. A co bude hranice toho systému? Náš systém to bude odesílat, nebo to náš systém nebude odesílat? To je přesně ono. Ujasnit si to. Nepatří do té domény. Do domény to nepatří, ale jestli to patří do toho našeho systému, protože máš něco doménu a hranici domény a systém, to může zahrnovat víc než jenom ta doména.
Jo? Takže tady kolik vlastnění, jestli to do toho bude patřit, já... Tak to, jak jsi říkal, do domény to vlastně nepatří, takže na doména, naše doména nebude řešit samotné odesílání. Možná náš systém to bude řešit a možná to bude delegovat na něco jiného. Mě k tomu napadlo, že vlastně v rámci té domény je, jestli byla zaúčtována protistranou, to je ano, ten ano. Doménový. A, ale jako, to máš tu druhou doménu, ještě takovou, jakoby, která je někde bokem, která je jako už víc technická, kterou definuje ten podnikatel a ten říká, hele, já ty chci posílat e-mailem. Mm-hmm. A v podstatě potom nějak s kooperací těchto dvou domén dospějeme k tomu, že když ty odešle, tak pravděpodobně bude označena, jako, že byla přijata, že byla zaúčtována tou druhou. My jsme se bavili o tom, že v momentě, kdy odešleme, tak odeslanou fakturu nepůjde upravit ani smazat. Takže budeme vlastně považovat za zaúčtovanou. Jo, přesně tak. Jo. A nemůžeme třeba, když bychom to chtěli odeslat, já nevím, třeba MailChimp, jo, protože pro odesílání, což je kdyby mimo naši doménu, ale já řeknu třeba, pošleme to přes MailChimp. Jo, tak aby to prostě pochopili, jak kdyby všichni lidi, pochopí to vlastně, jak kdyby ten projekták, projekti to prostě všichni, že neřeknu, pošleme to přes maila, ale prostě pošlu to přes nějaký, jak kdyby název té služby. Já chápu. Takže on by to měl spát do té domény přece, ne? Tak aby tomu rozuměli všichni zase. Ještě nechápu. Tak, když pošleme ten tým, nebo tu fakturu, nepošleme si my, ale pošleme to přes nějakou službu. Mm-hmm. A já v té doméně řeknu, pošleme to přes název té služby. Mm-hmm. Tak by všichni přece měli vědět, jo. Že když řeknu tu název té služby, že to znamená odesílání. A teď si představ, že tu službu vyměníš z obchodních důvodů. Budeš přepisovat kód? Mm-hmm. Ten domový expert se vůbec nemluvil o nějakém e-mailu. Přesně tak, on mluvil celou dobu jenom o odesílání. Takže my na naší doméně potom časem v kódu budeme mít odeslání. A to se bude jmenovat odeslání něco, jo? A vůbec tam nebude, jestli to bude mailem, mailchimpem, faxem, poštou, do Indie a stává to poštou. Jo? Ale ta pošta jako nezaúčtuje nikdy. Ale to odeslání tam je, a přesně tak to my to potom budeme i dále modelovat, aby jsme byli nezávislí úplně na tím, čím to budeme odesílat, ale hranice systému potom už toho systému dobře si definovat, my nebudeme řešit odesílání e-mailu. Jo, to už si domluvíte třeba s tím podnikatelem, že váš systém nebude řešit odesílání e-mailu, takže na to bude potřebovat koupit nějakou službu, která stojí dolar za něco, jo, něco takového. Ale tímto se zase člověk vyjasní vlastně s tím podnikatelem, co od toho má čekat a opravdu si definuje hranice systému. Máme hranice domény, hranice systému. Hodně věcí, že? Tady, ještě aby to nezůstalo zapadnuté, pokud převodem datum splatnosti a platební údaje jsme zapomněli. Což je číslo účtu. Variabilní symbol. Nestačí na to číslo účtu. Ne, platební údaje jsou číslo účtu a variabilní symbol. Tak většinou objevuje jako variabilní symbol to číslo výrobku, ne? Vždycky. Nebo rodné číslo toho, komu to platíš. Ne, to kdo ti to bude platit? jo. Já takže zkusíme. Faktura vystavená, dodavatel, odběratel, datum vystavení, cena, položky, text, cena. Způsob platby převodem, máme to tu, způsob platby, super, způsob úhrady, a tady způsob platby, musím zjistit, jestli je to úhrada nebo platba. Může to být třeba ještě měna, ceny? Měna musí být KČ. Měna na českých dokladech musí být KČ. Takže tam musí být uvedena. Musí být uvedena. Pokud převodem datum splatnosti, platební údaje, číslo účtu, variabilní symbol a fyzická osoba je zapsána v živnostenském rejstříku. Plus jsme si vypsali use case, dali by se to nazvat jako use case. Asi jsme si vypsali dokonce use case, co s tím vlastně budeme dělat. A nevím, jestli jsme si říkali, jaký to má cíl, vlastně každý ten use case.
Ale toto je dost dobrý základ pro modelování, protože teď už vy během toho, co jsme si to říkali, tak jste si něco představovali, takže jste, přestože se vám to nedovolilo, tak jste modelovali. A máme tady spoustu termínů, které tady máme prostě zatím nějak, jo? Ale každý už z vás má nějaké pochopení naší účetní domény, nevymyšlené domény, prostě reálné domény, respektive fakturační domény, kde budeme vystavovat faktury. Tak jo, a já myslím, že to dneska docela stačí, ne? Už jste, vidím aktivita, jak klesá. Já si myslím, že to stačí. Já vám moc děkuju. Tady toto je pro nás výstup, který máme do příště a příště s tím budeme dál pokračovat, budeme to modelovat. Budeme to modelovat. Což ještě nemám rozhodnuté, jestli budeme pouze modelovat, to znamená, že co si pod tím všichni představíme, kreslit, anebo jestli budeme dělat už i implementační model, jestli si budeme říkat o agregátech, entitách, value objektech a takových dalších věcech. Protože to modelování samo o sobě je docela abstraktní, tam je ten jeden problém, že on je hodně abstraktní, takže úplně si nejsem jistý, jestli je na dlouho, ale na druhou stranu je na dlouho. A čím víc času strávíte v tom samotném modelování, tím víc vám to ušetří práce v programování. Takže jen přepis do kódu, vlastně. Jenom. No, začneš narážet na potom problémy reálného světa. No už se ví, kdy bude příště. Příště bude za 4 týdny. Úplně přesně. Nebudu to Vánoce už. Nestráš. Já to samozřejmě vypiju, vyfotím a někam to nějak to zpracuju. Někam otázka, jestli jsou nějaké jako ty rady nebo něco, jako, abych poznal, co z toho jako, jsou ty důležité věci, nebo ty domenové objekty, nebo jak to nazvali, nějaké rady na to, jako, jak to zkusit poznat, nebo prostě... Já nevím. Je na to softwarové inženýrství a já nevím. Jo, tam softwarové inženýrství se opravdu učí lidi popisovat procesy, pochopit doménu, něco s tím dělat. A... Tak asi jenom praxe v podstatě. Je k tomu i teorie, to jsem chtěl, tím chtěl říct, že k tomu je i teorie, ale praxe ti ukáže. No. A pár těch rad, co to znamená, co to je, proč, pro koho, a vysvětli mi to jako pětiletému dítěti. A ještě taky je docela dobrý občas sehnat někoho, kdo už tu věc dělá v té doméně, nějak, úplně třeba z jiným nástrojem. Ne, prostě třeba tady k účetní, a to která vystavuje prostě fakturu, co teda asi nestává, ale dobře. A tak jí prostě pozorovat, se s ní prostě domluvit, že s ní strávíš den třeba. Ok, to ale musíš dobře vybírat účetní. Jo. Jasně, že jo. A třeba nebudete ani účtovat, že? Potom na konci dne, co jste zjistil. Jo, super, tak jo, já vám ještě jednou moc děkuju. Moc děkuju Pecka Designu za místnost, budovu, jídlo, prý to máme sníst, tak jsme do toho. A ještě něco tam nechali. Tak jo, děkuju. Taky. Děkuji. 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 Děku